Michal Kolář, David Kolář, zvláštní to spojení dvou lidí, kteří se potkali na konferenci Zaměstnavatel roku 2017. Ahoj Michale. Čau Davide. Čau, čau. Dnes jsme se tady s Michalem potkali a já bych se ho chtěl využít vlastně toho, že bych se ho rád zeptal na to, jak náborovat a jak přitahovat pozornost nových zaměstnanců, obchodníků, potažmo partnerů na Facebooku, protože Michal je specialista, asi jeden z nejlepších v České republice na výkonnostní marketing na Facebooku. Takže Michale, co si o tom myslíš? Jak může být vlastně Facebook silný zdroj pro nové kandidáty? Vlastně Facebook, pokud vlastně ta cílovka, pokud ti lidé, které já chci oslovit na tom Facebooku je, tak určitě dává smysl je oslovit i v rámci té reklamy. Už je pryč taková ta doba, kdy stačilo vlastně dát na tu svoji stránku nějaký post, potřebu nějakého obchodníka a oni začali chodit. To už jakoby nefunguje. V dnešní době už je potřeba jako udělat pro to víc, udělat pro to nějakou reklamu, podpořit to trošku víc, aby vlastně ten příspěvek dostal před tu cílovou skupinu, kterou já chci oslovit. A následně vlastně, abych si dokázal i nějak vyhodnotit, jestli ty peníze, které vlastně já takhle dám do té reklamy, tak jestli se mi to vyplatilo a jestli vlastně je pro mě užitečné tenhle kanál využívat. Takže vždycky je to o tom měřit, testovat ty věci a pracovat s tím jako v nějakém dlouhodobém měřítku. Okay. Nebudeme úplně zacházet do těch analytických detailů, jako jak optimalizovat kampaň na konverze a podobně. Jasně. Ty jsi tady řekl jednu hezkou věc a to je to, že nestačí dát post. No, blbý je to, že z mý vlastní zkušenosti, jak vlastně chodíme do těch firm, tak on zatím ještě není ani ten post. Jasně, rozumím. Jo? Tak jenom já ti třeba, pojďme se povolit o tom, jakou třeba my doporučujeme strategii klientům. Ano. A jestli bys dal třeba ještě nějaký feedback na to. Povídej. Že my třeba vezmeme klienta, tvoříme pro něj tu značku, natočíme mu videa. Jasně. Já nevím, uděláme s nima nějaký PR rozhovor a tak dál. A teď první, co jim říkáme, máte, nejenom, že máte facebookovou stránku jako produktu firmy, jasně, ale máte svoji jakoby brandovou právě jako pro zaměstnance. A doporučujeme jim, založte si facebookovou stránku, která bude ala, já nevím, u nás třeba Business Animals Lifestyle, to jak žijem. Zapojte do toho ty lidi v té firmě, jasně, a dejte jim ty přístupy, ať to tam buší. Jasně, to je pěkné, protože tím inzerátem je potřeba zaujmout a trošku i těm lidem vlastně nastínit, jaká je ta kultura v té firmě. A právě tahle stránka může dost jakoby odrazit tu kulturu té firmy pro ty nově jakoby příchozí lidi a pak vlastně z toho jde i čerpat. Nejlepší inzeráty, co se týče jakoby těch nových pozic a podobně, jsou třeba i s lidma z toho týmu už. Jo? Když už vlastně v té firmě někdo pracuje, něco si o té firmě myslí vlastně a sám zve třeba ty nové lidi, tak vlastně tohle funguje jakoby nejlíp, když je to hodně autentický. Nejlepší je, když vlastně já reaguju na nějaký příspěvek a na tom je nějaký člověk, který mě zve na nějakou schůzku a on tam opravdu potom na té schůzce je. To je prostě jako úplně jako to nejlepší, co může být. No. Důležité je upoutat tu pozornost a pak vlastně jakoby navnadit ty lidi. Jo, já se setkávám i s tím, že vlastně lidi většinou třeba i chtějí vlastně pracovat pro nějakou firmu a vemou v té firmě jakýkoliv místo, který zrovna je otevřený jenom proto, že můžou být v té firmě. A to právě odráží tu kulturu té firmy, protože oni nechtějí dělat třeba programátora tady, ale chtějí ho dělat tady u té konkrétní firmy, protože vlastně jsou OK s tou firemní kulturou. No, to bylo i v mém případě, kdy vlastně já jsem četl jeden článek a člověk tam psal, jsem ještě dělal v armádě, a člověk tam psal, hele, rozhlídl bych se po tom trhu, podíval bych se na firmu, která vlastně jde tím směrem, kterým já chci, a vzal bych tam jakýkoliv místo. A to jsem udělal, jo? Já jsem se rozhlídl, viděl jsem firmu 2.0, vzal jsem tam místo na technické podpoře a byl jsem na telefonu 9 hodin denně a postupně jsem se jako propracoval až k reklamám, který dělám teďka, až k vedení projektu a podobně. Jo? Byl to prostě vývoj, byl to risk, ale prostě ty lidi, když jsou OK s tou firemní kulturou, tak vlastně zatím jdou. OK, pojďme vlastně teď jenom ještě se ti chci zeptat. Když vezmeme už teď jako Facebook, jako reklamní formát, který nám dneska nabízí, tak já jsem zrovna teď měl v neděli studijní prostě den, jo, tak jsem projížděl všechny ty formáty, jako je stránka, na Facebooku ten reklamní formát, Canvas, teď nově, že jsou ty reklamy v Messengeru. Ano. Vidíš v tom, nebo ty máš zkušenosti, vy to určitě pro ty klienty nastavujete víc než my. Zkus mi říct, jestli je dobrý se už tím teď začít jakoby zabývat a testovat, anebo
vám furt ještě víc konverzně fungují klasický posty a klasická výkonnostní reklama, jaký známe, prostě jeden post, 1200x630 a proklik, landing page, seberu kontakt. Ano, a pořád výkonnostně, když se podívám na ty čísla, tak mě osobně pořád funguje klasický příspěvek, ale už na to dobíhají takový jako zamyslet se nad tou strategií víc. Třeba co mi funguje, tak je vlastně video v kombinaci s klasickým příspěvkem, respektive video zaujme. Mm-hmm. Já si díky tomu teďka můžu i nazbírat tu audience a podle vlastně toho, jak lidi dlouho to video viděli, na základě potom jim poslat remarketing už klasický příspěvek prostě do klepnutí té akce. Jo. A co se týče toho lead genu nebo canvas, tak vlastně jsou to nové formáty, lidi na ně nejsou zase tolik zvyklí, ale třeba když na ně vybavne ten formulář toho lead genu a uvidí tam předvyplněny ty svoje údaje, tak jsou takový nejistí a tu akci zase jako nedokončí, ale už i na tohle jde reagovat vlastně zase nějaký remarketing, už klasický příspěvek a doklepnout je vlastně tím remarketingem, takže tohle jakoby začíná fungovat. A myslím si, že vlastně ty nové formáty budou ze strany Facebooku čím dál tím víc jako podporovány, protože ty lidi neopouští v některých případech to rozhraní toho Facebooku a Facebook je furt pořád má jakoby u sebe a pořád dokáže jakoby dál marketovat jako pro sebe, takže vlastně třeba ten lead gen je opravdu jakoby zajímavý, myslím si, že tam ještě jako bude nějaký boom u nás. Hmm. No. Zkoušeli jste už reklamu v Insta Stories? Ne. S tím jakoby jsme s tím jakoby nepřišli na tenhle formát, zatím pořád jedeme ještě jakoby ty klasičtější formy. OK, ale kdybychom to měli nějak uzavřít, tak je Facebook jediný nebo jeden z kanálů, který by potřeba používat prostě k upoutání pozornosti, brandingu a tak dále? Je jeden z kanálů, určitě to nemůže být postavený jenom na Facebooku, většinou jakoby je potřeba udělat nějaký marketingový mix, aby vlastně ta strategie, aby ten člověk, ten brand, ta značka byla vidět vlastně na více těch platformách, aby to všechno sedlo dohromady. Já třeba osobně nejedu takový ty sociální věci na Facebooku, jedu čistě tu reklamu a doplňuju to vlastně třeba vyhledávačema v Google, S-kliku, takhle FPCčkama, protože spíš jakoby než čekat na nějaký SEO někde, psát jakoby obsah, články a takhle, tak si zaplatím tu návštěvnost mami tam hned do týdne, prostě mám splněno to, co potřebuju, než abych jako dlouhodobě něco optimalizoval a takhle, no. Takže jako jde o ten přístup a jde o to, co ten člověk chce jakoby dělat, no. Okay. Si to spravuje sám, nebo na co si ty lidi pozve a podobně. Ok, hele, nějaký poselství na závěr pro členy Business Animals, pro firmy, které nutně hledají obchodníky. Tak nějaký tvoje Facebook poselství nebo něco takového, co bys chtěl říct? Moje Facebook poselství je, že už je pryč doba, kdy lidé tvrdí, že na Facebooku nejde prodávat, na Facebooku jde prodávat a proto i vy vydělávejte díky reklamě na Facebooku. Přesně tak. A i nábor obchodníků je prodej. Přesně tak.